Ahoj děti, jsme na straně označené v dvě a pokračujeme třetím cvičením. Prohlížím si tohle cvičení a říkám si, to zvládnou samostatně. Prosím, přečtěte si zadání, přerušte video, vyřešte celé cvičení a potom, potom se vraťte, cvičení porovnáme a ještě přidáme interaktivní cvičení. Dejte se do práce. Děkuji. Jak znělo zadání? Říkej, přečti a napiš. Tak se podíváme na řešení. Trošku to roztáhnu. Takže jste se podívali na první řádek a řekli jste si, že je tady chlapec. Co s ním? Možná, že se nějak jmenuje. Přečetli jste si nabídku slabik. V na nu. Vybrali jste slabiky. V na a napsali jste, že chlapec se jmenuje Véna. Postupně jste napsali. V, E, N, A. Druhý řádek. Tohle je Vana. Nabídka slabik. Jo, Va, Na vybrali jste slabiky va, na, napsali jste slovo vana postupně v, a, n, a. Sova, nabídka. Ty, so, va. vybrali jste slabiky. So, va, a postupně jste napsali s, o, v, a. Na posledním řádku víla vi la su výběr vi la a postupně jste napsali v i l a máte gratulace jdeme na interaktivní cvičení jakže jste složili to slovo vana po slabikách va na, výborně. Tady. Nadiktujte mi to. Ano, víla. Jo, co dělají ty kalhoty? A to je ostatní prádlo. Na té šňůře. Vy, krátce nebo dlouze? Krátce to říkáte. Vy, sí. No, va diktujte složili jsme slovo lano složili jsme slovo pije Děkuji a děkuji. Složili jsme slovo síto. Výborně. Tak to bylo jedno interaktivní cvičení a teď to je druhé. Zase slovovana, ale pozor, pěkně po písmenech. A nevracet se. Hezky, svižně jste mi to nadiktovali. Tak další. Zase znáte. A po písmenech. Dobře. To jsme skládali ze slabik a teďka z písmena. Slyším krátce řečeno. Aha. Kdo mě to říkal? tak vysí. Ne, vítá. Tady je vítá. Tak, kde je v? A dobře. Tohle půjde rychle. Sova? Jo, to jsme už kdysi skládali. A dál? Poslouchám. A ještě? Ano, složili jsme slovo seno. Aha. Kde? Nota. Výborně. Já si myslím, že jste zvládli psaní slov.